Já vím. Tak může, nemohl bych si tě dobírat, jako, nebo... Ale můžeš. Přesně, obírat a i dobírat dokonce můžu, sexy. Proč si počkat se v akci záhry? Last for the maxi. Last for 101 euro, jo. Okay. A navíc ještě vlastně free víkend, jo, by the way. To bude skvělý úvod videa. Listerku, asi z toho chce vydělat 50 centů, jo? Stopni to, já nechci copyright strike od třetí říše. Hrozně prostě neví kdy zavřít hubu, takže jak prasí v podstatě, jo? Furt bude mlet a mlet a mlet. Baba se nasrala prostě a zdrhla za jiným, ty vole. Kvůli tomu, že je ukecaný, jo, to je Jo, piča, vole. jo, Jmená nic, prostě jmená to děvka skurvená, to je všechno. No tak dneska je taková, tak jako většina bych řekl, těch holek jako. Čo jména přesně, a když se podívám, vole, tak dneska se podíváš, bum, fuj ty děvko, ty si nechutná, vole. Ty by se chtěla kurvit, že? Já se maximálně tak můžu zapomenout, prázdnu, vole. A už ju vojíždí. Nejmen, já jsem se podíval z okna, teď jsem se zapomněl. Jedenánky, já jsem se vycákal do huby, pardon, vole. To byla moje chyba. Moje chyba, omlouvám se, utřete se to, můžete to vyplivnout, vole. Podle skutečné události. Počkej, artillery officer, co to je za mipsy? Artillery officer. Aha, tady už ho mám, pěkné. Ještě takže ostrupeň, jo? Dobře. Pánova, chce to hlavně silný útok, jo? Nemohli mi dát nějaký ten theater of war nebo něco, to by bylo lepší. Ne. Dobře. Dobrý den. Já vás zdravím, pánové. Chceme ty gry, já myslím, že nepotřebujeme, že jména, to je zbytečné úplně pro tebe. Ach jo. Já nevím, že dostaneš za to teďka kvůli té hře ban, vole, tady. Já ne. Určitě to nesmíš, že to nesmíš používat, vampíre. Může. Ne, to je censorship, to je, víš co, autor si nárokuje, že má velký dick, vole, a je příliš big, Já vole, si nebo co nerekuje, říkal. co chce, já to video nebudu zpeněžovat, takže mám totálně v piči. Přijde, toto je dobrý přístup, pane učiteli, a to video nebudu Ne, tak zpeněžovat, takže... oni ti claimnou to video, když ho máš zpeněžený, tak oni ti ho claimnou. A když tam to zpeněžení prostě vypnu, tak se mi ještě nestalo, že by mě nějaký video claimnuli, že bych u toho neměl jako, že bych s tím měl nějaký problém s autorskýma právama. Já jsem mu hodně těch kompilaček z CSK a takhle, co jsem dělával, když jsem byl v těch dřeštěch, šeli dobrý, tak jsem dělal to, že jsem si prostě vypínal vole zpeněžení, protože to je stejně vole pár centů, víš co. No jasně, ale pár centů to je trapné, jako řekněme na sám. A na, Pane... prostě neklejmnuli mi to video, prostě nikdy nebyl žádný problém, nějaký e-mail, nebo že by tam mutnuli to audio, víš co. Hoši, ač to rozhrbil na to bylo docela peklo, že když jsme to hráli spolu To tady bylo jeden teda. peklo celkem, no. Jsme tady dostávali masivně na řeď vlastně, a Hele, já jsem to říkal vždycky, ale vás dva vždycky musím tahat solo a to prostě nejde. A tady si někdo věří. A to byly doby v CS-ku, ty vole, když ty kompety jsem vyhrával sám. To byly ty, jo. To bylo vždycky úžasný, prostě ten Dneska kompet už bych nehrál skončil. vůbec nic, no. Ten kompet skončil, já prostě 50 kg. Dneska bych nehrál vůbec nic, dneska už super nepoužití. Ne, ono jde o to, že ta hra je plná hackerů prostě. To prostě nemá cenu hrát bez cheatů. Ta hra prostě bez cheatů nemá cenu zapínat. To je prostě strašně smutný, ale je to tak prostě. Ta No hra to je je teda mrtvá. jedním z nich, takže co tady To chceš je si smutné, stěžovat, jo? takový cheat, ty posraný, Ježíši Jo, Kriste. jako přesně, to fakt jako boj. Já za to On nemůžu je... prostě, že jsem dobrý, jo? To se jich dobré, jo?
Pak se vidí, má Vagban na tento šulínek. No, právě jo, pak má Vagban na COAčko. Nemůže si to ani zahrát pořádně. To fuck, teď hraju, ne? No právě jo. Má někdo Rita? Mají Fiora, tady máš problém. Prosím. Problém. To je vampír, aha, tak se. Myslíš si, že jeho pionýři, když mají na centimetr MP40, mají problém? Nemyslím si, bratře. Tak promiň mi, jména, jako nezlob se na mě, myslíš si, jména, že by měli čtyři kluci s MP40 má problém proti pěti borcům, jména, tady s opakovačkama? Já si myslím, že ne, jako, na můj vkus, co ty myslíš? Jména, tak třetí z metru, jako myslíš, že by čtyři borci se nám měli problém s nějakým tady čurákem, vole? Ne, samozřejmě, že ne, máš pravdu, kde si to si aj jsou fucking sorry, kill me. No, ještě že tak je. Je to pořád cool, děkuji. No, čistí, vole. Ježiši, jména, kontakt, ty šuline. Víte, kom? Kdo tam čeká? Jména, pojď. Help me up, love you. No, těch tady je privela soudruhu. Jména, kurva, ale dělej. Kurva, se to stahuje, ten zasranej ten. Píče, to je mamrt. To fuck, když zabírám tady point, you bitch. Jména, nezabíry bod, ale střeli po těch kokotech, jinak tady zařvu. A bude to všechno akorát tak v prdeli, ty idioten. A je to v piči. You are on fire, you bitch. Tak nám se tady vylepšovalo to za, jo. Je to v prdeli, kucí. Ach jo. Dostávám přes piču. Úplně, posral to borec. Hawkins, zase si dávám. Jako je to smutný, ale zase to budu muset zachraňovat s Wolfem, no. To je zlé, synu, no. Fáze jedna, mimochodem, jo? Ona už je hotová, jo, ale díky, no. Aha, fuck me. Nebo fuck you, já nevím. Nezapaluj to, ty kurvo. Zasraná, vymrdaná, ukurvená. On to zapal, ten Munker zhoří, vole, s takovou. Nine, fagin, nine. Uteč, ty pičo. No, sniper gone, vole. Žiši, jeď. Hoši. Toto je beci, no. Kulometní hnízdo se tam asi neudrží, no. Uvám si, že ne. Naše impotenti je seizing a sector, teda oponenti, pardon. Ne, zabij. Začal čárš. Rekt. Auf Wiedersehen. Man down. MG42 tým je ready to píchat you in the ace. Nice to meet you too, you son of a bitch. Pancéřový granátníci jsou ready to suck your dicks. Jasně, že je za náma ten zmrt, vole. Už pojďme do nich, jo? My nazvládneš to s těma stegečkama, tím se nazvládneš rozestavit na bránou pozici. Vo! Já jsem si nevšiml, že tam hodili granát. Mě vibe tomu jednu skupinu. Proč nejebete hoši do nich řádně? Jebejte do nich, kurva. Děkuji. Pojďme na pojď. Forwards, Jugend, frate. Hoši, tak ale šístner Amerikána. Pánové. Bude někdo střílet, nebo? Vypnul další skupinu, co se z toho zaznačím. Nevermind. Hraješ tu hru jako to fakt bylo. Píče. Pod něma buchnuli dva granáty a ubralo jim to 2% životu a nezabilo ani no jednoho. No prostě to nejmíš, no přiznej to. Běžte Cistě. Do prdele. Já si jdu stáhnout aimbot.
Zas by hackoval ten šulek. Zas by hackoval, to je hrozné, jako, furt jenom samé háky, jako. Hákuj, hákuj, je, pardon. Vykrvucaj, vykrvucaj. Ale fáze jde, buzerantos. Stavím, co chceš, jako. Já jsem v piči. Nebuď, ne, ne. Všem lidme. Já jsem reprutej, já mám jednu skvadronu prostě. An element of surprise has been dispunished. No, element of surprise is fucked up, ty. No, úplně mena, posral si toho Kinsir, no. Ok, zase si to poslal, kurva ty. Jako, šajce. Piče, jak jsou under fire ty zmrdy? Aha, šukač troops, vole, kill them. Piče, jaký flame traver žít tady. Tady je potřeba postavit nějakou obranou strukturu, boys. Co vy na to, co vy na to? Já ti řeknu jednoduché, fuck them up. Mně to je úplně jasně, já taky tě nevím. Russians are attacking, no já jsem si všiml. Ale píču. Se jíži, a jde z růže. Let's kill them. Dostavit jmena ten med jsme lůznali právě. Blbost. We will win, we will win, and we will win. Mm-hmm. Takže právě padl kostel, ve kterém jsem měl matky. To nemyslíš vážně, Jakumena. Úplně smrtelně vážně. To nemyslíš vážně. Úplně smrtelně vážně. Jmena, jako oni se nadobili do základny, je ti to úplně jasné, jo, človíčku máš. You are fucking kidding me, right, would you? Nikdo z nami geniálně postavil ten, no. To mě chcete říct, že jsme fucking fakt supply lines, jako the fuck? Pičo, rekt. To jako really niggas? Jako really niggas, no. Dobrá práce. No, jako mě rekt mě tak dobře, že je to dobrá práce. No, jako nevím. To je ale becino, jako. No, to je becino, jako. No, teď by to chtělo postavit asi obranu na medu, no. Ty jednotky mohl bys vzít někam, kde to bude jako... Jste. Kurva, co to děláš tady? Mohl bys stáhnout někam do žitě, jako. Teda makám. Jako, co tam, kurva, děláš? Drží flank? You are fucking kidding me, ne, do prdele. No, ty držíme na flank? Držíš hovno, ne flank. No tak pro mě, ale úplně flank a ne flank, vole. Jak tě mám rád, vole, to mají. No tak pro mě, podívej se tady, jména, jako, přijde ti to neadekvátní. Já bych potřeboval na ten medu asi pomoct, trochu. Jo, paráda. Ne, jako pro mě ničím základní budovy, pánové, jenom pouze s pěchotou tady. Jo, ale jako, chápeš, že zbytek mapy není pod naší kontrolou a jsme zase o tom, že ty tam někde dole si fakuješ to, kok, a my zbytek jako by... Dobře, dobře, opijeme na pohodě, jo. To je typický, vole. Jeden za všechny, nebo všichni za jednoho a jeden za nikoho, jako klasika prostě. Nepřekvapuješ, nijak. Že já jsem si chvíli říkal, že bych mohl hrát týmově, ty vole. Co jsem si to já kurva o sobě myslel, jako. Do prdele vůbec, že? Takovou pičovinu, jako. Vampíre, pušuj. S těma to pušni zabírat tady kurva bot. Mám tam tank, takže... Já jsem dával povel stavět teďka palivo, protože ho tam nikdo z vás nepostavil. Kurva, ne, to jsou... Oši, já tam pošlu Tiger tank, úplně jednoduché. To jsou všetko iba lacné vyhovorky, na to ti se repes. Mají tam asi vehicle, co jestli jsem slyšel správně, to jste řekl před tebou, nejde? To si Reš a růbaj do krve. Nebude to v mikrovlnce poprvé. To je fakt. Už tam doprostřed toho medu? Jo, jo, já už tam něco, no. On tak lehký, to je hodně lehý kořen, to mě úplně neohrozuje. Co? A, tohle už není tak lehký vejko. A to asi můžeme nechat ujet. To udělo. Proto jsem se vzal. Střílej! Nice. Tady je tank. Roll. You don't fucking say, bitch. Naprosto. Tak a na pěchotu mám to druhý, co jede.
Bolševikou je náš rozprávý chudíč. Rozprávý. Můj na něj vyhrá. Střílej potom. Ne po pěchotě, ty kretána. Díky, díky, love you too, bitch. Nice, nice. Oba dva vehikly down. Mám tady floka. Los, gin, los. Tak se podíváme, co tady ti čuráčci mají. PTRS team has PTD. Show me. Nic moc nemá Yoshi. Držíme tady úplně fuzlíčku. Mám druhýho tanka. LOL. Jak se tam pinnutí. To je krásné, ale hoši. Takhle teďka dvě vampy, tady toto je ideální stav. Hlavně koukal na to tělo, jako teďka vezle skrz zem. Čili tady to teďka zapálíme. Firefly. Dobrý vám to, ne? Jo, jo. Vidíš to, ne? Jo, jo. Nechte, ať schodří. Přesně. Kde to bylo? Ryan. Jo, jo, jo. Víš, to je krása, až ti tady moje padajou na rypák, bude to jak u nás práci. Vzdáváme se, vzdáváme se. Co říkal? No, že mají ruce umytý večeři. Počkej, jak to tam říkal ten Němec? Ano. Ale on to říkal německy, ne? Jako a to tam bylo přelo... Česky. Jo, česky, jo. A jich jsem... originální verzi. Já se na to dneska říkal. Asi ano, ano. Podívám, kurva. Jsem nikoho jsem nezabil, co říkal? Já se na to asi podívám dneska, kurva, jsem to neviděl už pár let, do píči. Do píče bych se k tomu nedíval, to není dobrý nápad. No já bych se díval jenom na tu píču. Tak pušujem, ne, strajku? No já pušu, nevím, co ty děláš. No tank ti stojí základně, tak neříkej. Reš, aru, bajdo, teda. Hezky. Štuky. Děkuji, už jdu. Zalevá flag. Teda flying. Hoši. Let's fuck him up. Odžirini ide vám. A v ňom sedí šanina. A? I tak se to dá říct. No víš, jak to, musíš mě mít rád. Pohoda, pohoda. Proč jsi Dergon, vidíte? No, ještě bych se. Dobře, tak já už bokám šampáně, pro mě, já už jsem můj trávě. Victory is at our hands. Kolikže to bylo menu? 18? 20? Tak nějak. To jsme prostě moc dobří. Teda. Ty říkaj na cestě. A my jsme vyhráli, pánové, gratuluju. Buď se vám štěká, teda tiska. Buď se vám štěká, tak to je borec, ty. Buď se vám štěká, ham hafe. Sik hafe.
To je barec, jo. Nic se vám štěká, tak to je konec, jo. Tady prostě není co víc, to je konečná. Sid Huff. No, Good Huff mene. Přesně, jako. Good Huff. Good Huff, jako. Co, bratře, vyhrajem? Kam kdy točíme na základnu celkem jako by nevím. Já tady mám 5 tanků to, ale 6. méde. Nějaký tiger, prosím tě. Myslím si tak trošku, že jsme vyhráli. BTD systém fire, ok. Což je casualties? No, jak tyž máme casualties? To je ti to nějak zdechá. No právě, jak je to možné, kurva? No je to vše. To je tím, že nejhorší, co mě nezdá. Co se zdá, to je semen, ní sen, ale bacha na to. Jsme banda štílenců, dralalalalala. Mám pýren, mně se zdá, že ti umřeli normálně tvoji pancerový granát, nic já nechápu proč, ty vole. Tak nevím. To je fakt? Aha! Tak už jsem pochopil, proč nechcípají mě na jednotky. Já to jsem podělal v té co? Jako já žádný nemám, vzpůsobí. Prosím tě. A oni tady jmena furt sípala sračky, vole. Mhm. To je jména odměna za všechno. Aha. Dobře. Jdu na mě. Jmena, můžete to, jak to může Radek útočit na mě? Já nevím, jako, tak on to musí dávat na tvrdu jakoby force, že jo? Kde máš force ten, tak vždycky předmětřuju před tebe. Ty vole. Bacha na FPS, kam mám smoky granáty. Aha, mhm. Hoří grafika, přijď si něco, jo. Mm-hmm. To je pohodička, dostal jsem bedničku. Ne, skin ledovej. Nice. Ty vole, Jirka hrál fakt za SSáky, vole, to je násek skurvený, vole, zas. Já jsem spálil na COHáčku dvě grafiky. To, na ničem jiným, jenom na COHáčku. Tohle byla snad nejrychlejší hra COHáčka, co jsme kdy měli. No. Jsme prostě dobří. To nějak updatovali, ne? Vybalancovali jednotky. No, myslím, že ne, že jsem jenom tak OP, že vlastně to prošlo. Já mám ztráty, já mám ztráty nula. To jako myslíš vážně, ne? Ne, nemám, že jo. Ale ztratil jsem nula tanku. Protože já to nepovolal, víš, ty sráči. Nic zkusit, tak dobrou noc. Takhle, Rusové se snažili, ale nedělali dostatečnou taktiku. Měli jsme víc nábojů, než oni měli lidi. Ano, a když se nikdo ze Staligradu nepoučil. No, přesně. Tady se nikdo ze Staligradu poučil, takhle. Tak asi konec dneska? Jo, určitě. Kolik jsem zabil nepřátel? 168, ochu největší vrah, vole, krása už. Já jsem pišný. 8 jsem zakapčuru, 8 jsem udržel. Tak teď to vystřihnu a pošlu to policii. Kolik jste zabili lidi? 120. Jenom pro dnešek, pozor, jenom pro dnešek, srbořezem. To tam hodím, aby to znělo, kdyby to bylo z telefonu, víš co? Dám tam zvuk nějakýho, dokopíruju tam nějaký gang tento nonce, víš co? A jenom, a co udělal tam ten? No, ať vám to řekne vor. No, zabil jsem 120 lidí. Easy. Oči dobrou noc. Vy máte přímej důkaz, dobrý, dobrou. Hlavně oči dobrou noc. Darec.